Děkuji moc za slovo. Je mi víc než ctí moc promluvit na sociální fóru. A když jsem měl svůj příspěvek v lednu na obnovení českého sociálního fóru, tak to s tím, co bude dělat iniciativa Nezákladná, nebylo úplně jasné. A čas se samozřejmě mění a dneska už máme poměrně jasno. Jsme nesáty vyrány v místě České republice Centrum svého aktivního systému. Než se ale dostanu přímo k němu, tak bych promluvil trošku o kontextu naší situace. V roce 2008 se odehrály dvě významné události. První byla rusko-gruzínská válka a druhou zářijové zhroucení Lehman Brothers. Konflikt na Kavkaze potrhl to, co už mnozí věděli. To jsou limity americké a vojenské moci. Zejména na schopnost Spojených států a přeměnit Irák na poměrný klientský stát pak způsobilo pro Spojené státy doslova geopolitickou katastrofu. I neokonzervativci uznávají, že irácké držení vytvořilo krizi legitimity Spojených států. Co víc, irácké držení vytvořilo černou díru, která do sebe neustále nasává prostředky Spojených států, ať už finanční nebo vojenské. Tím samozřejmě reálně omezuje možnost všechno zasahovat někde jinde. To mimo jiné vytvořilo dostatečný prostor pro to, aby se například v Jižní Americe vytvořila a etablovala řada levicových režimů. Bushova administrativa mohla tvrdit, že po 3 letech devastující okupace Iráku se podařilo situaci této zemi jakž tak stabilizovat. Ale spíš než že by to bylo díky tomu množství navýšenému množství vojáků, které přicházely mezi roky 2007 a 2008, byla tato stabilizace způsobena dvouma dohodama. První byla dohoda s Iránem a s ním napojené politickými stranami, které tvořily ve vládě Nuriho Malikiho většinu. A druhá byla dohoda s opozičními frakcemi, které bojovaly a byly ochotné vzdát se odboje proti Američanům a spojit se s nimi za směsici peněz a ochrany jak před Malikim, proti kterému dřív vystupovali, tak před sektáři z Al-Kaidy. V této situaci zůstávaly stále možnosti Washingtonu omezené. To se projevilo například na dubnovém summitu NATO v Bukurešti, kde se Bushovi a jeho týmu nepodařilo prosadit začlenění Ukrajiny a Gruzie do NATO. Při střetu s Gruzií mohli Rusové využít vlastně tří výhod. Za prvé byla to jejich naprosto vojenská převaha v oblasti. Za druhé bylo se právě podařilo Spojeným státům prosadit zapojení Gruzie do Severoatlantické aliance, čímž jsme se efektivně tedy vyhnuli konfrontaci mezi Ruskem a NATO. A za třetí, nevěděli s Putinem vlastně předvedli podobnou hru, kterou předvedl kdysi Donald Trump, když rozdělil Evropu na takzvanou novou a starou, kdy tu novou tvořili země bývalého východního bloku, které jednou vlastně podpořili invazi do Iráku, tak Rusové použili obdobnou taktiku a rozdělili Evropu taky na novou a starou, s tím, že ta stará tentokrát odmítla podpořit vstup Gruzie a Ukrajiny do Severoatlantické aliance. A tím se samozřejmě znemožnila možnost obnovené konfrontace východ-západ. Válka v Gruzii byla epizodou, která je přiznačena nejen pro limity americké moci, ale i pro limity transnacionálního liberálně kapitalistického prostoru, který Washington vytvářel a většinou udržoval posledních 70 let. Přesto se zdá, jako by to administrativní Spojených států nebránilo v pokračování ve stejné politice. Okupace Afghánistánu a Iráku pokračuje a je to jedna ze stran, jak imperiální politiky Spojeným státům. Tou druhou, nejméně významnou, je budování sítí cizích základen na území jednotlivých států. Podle zprávy Ministerstva obrany Spojených států z roku 2009 mají Spojené státy svoje základy ve 38 zemích světa a v celkovém počtu 716 instancí. Nejsou to jen základy logistické, které jsou používány například při různých vojenských operacích, ale samozřejmě základy s radarem a raketami či jinými vybavení. Centrum takzvaného sdíleného včasného varování, které má mít místě v Praze ve stálém operačním centru Ministerstva obrany a jednak v Lavenci ve Staré Boleslavě,
součástí širšího systému protiraketové obrany, kterou zvolíme za tý budovat. Ten systém má v sobě obsahovat jednak mobilní raketové nosiče, a které mají být jak na souši, tak na moři. Dosavadní projekt tedy vypadal tak, že by se v první fázi tyto rakety umístily ve Středozemním a Černém moři, kde by byly na lodích s desítkami antiraket typu SM-3, a dále by byly radat v Turecku či Bulharsku. Všechno by mělo být aktivní v roce 2011. Tehdy by měl začít také fungovat to České centrum protiraketové obrany. O 4 roky později by měla nastat druhá fáze, kde by se měly doplnit systémy AEGIS, které by byly pravděpodobně na území Rumunska. V roce 2018 má pak podobné zařízení začít fungovat v Polsku a jsou verzi Interceptoru SM-3. Celý systém by měl být dokončen v roce 2020. Plány Pentagonu, původně počítali s tím, že v systému aspoň ve střední Evropě bude umístěno 147 antiraket, ale nově aktualizovaný plán nyní počítá s nasazením až 436 interceptorů na tomto území. Navíc kvůli strategickému charakteru toho centra, které má být plánováno v České republice, hovoří o tom, že i v České republice byly umístěny mobilní raketové nosiče. To centrum samozřejmě by mělo být postupně financováno z českých prostředků a stejně jako jeho obrana. Celý projekt té protiraketové obrany je záležitostí bilaterální, to znamená nikoliv ve spolupráci s NATO, jak se tvrdí. Nicméně, i toto jednání se odehrává v kontextu vytváření nové strategické koncepce NATO, která má být přijata letos v Lisabonu. V té koncepci je řada změn. Kromě té nové strategické koncepce také změnila struktura vedení, která by měla tu organizaci pokud možno co nejvíce centralizovat. V připravované bezpečnostní koncepci se hovoří o několika bodech. Za prvé, NATO chce modernizovat svoje jaderné zbraně a ty americké mají zůstat v Evropě. Za druhé, protiraketová obrana má Spojených států se má stát protiraketovou obranou NATO a má tak převzít roli toho systému Aliance. Za to mají Spojené státy získat finanční úlevy a samozřejmě participaci spojenců. A za třetí má být NATO, vlastně nemá být už na to světovým četníkem, ale má být operativní a rychlou intervenční silou, která má zasahovat v oblastech, kde, cituji, jsou sabotovány zájmy členských států. V Afghánistánu tedy se má navýšit počet koaličních jednotek, což ministr Vondra už nesplní a tato mise bude stát hrubě přes 2 miliardy korun ročně z českého rozpočtu. A snad nejobskurnějším bodem, kterému se má dovolit na to věnovat, je boj proti klimatickým změnám. Možná je to ta převrácená logika, kdyby platí buše, čím více vojáků, tím více míru. Nyní by tedy platilo tím více tankům, tím méně klimatických změn. Takže jsme svědky snahy o militarizaci střední Evropy, která jednak ohrožuje bezpečnost obyvatel a jednak je velkou překážkou proti tomu, o co my tady všichni usilujeme. To znamená, překážkou od toho změnit systém, změnit společnost od základu tak, aby už neplatilo, že na prvním místě budou zájmy bank a korporace, ale budou na prvním místě zájmy lidí. Je to tedy hodně práce, ale